Dobrý den. I dnes pro vás máme týdenní souhrn zpráv z Veselí nad Moravou. Vítám vás u jejich sledování. Více než 6 000 turistů zavítalo do města od června do září tohoto roku. Číslo má rok od roku vzrůstající tendenci. Počasí turistické sezóně přálo, což se podepsalo na návštěvnosti míst, které do Veselí nad Moravou lákají cestovatele ze všech koutů České republiky i zahraničí. Největší zájem je stále o Baťův kanál, cyklostezky, víno, folklor, rozhledny. To jsou tak ty největší lákadla. Nejvíce navštěvovaným měsícem je zpravidla červenec, v průběhu kterého do města zavítalo více než 1600 turistů. My počítáme turistickou sezónu vždycky od června do září včetně a za tu dobu jsme tady zaznamenali 6182 návštěvníků. Návštěvnost má vzrůstající tendenci. Nejvíce turistů do Veselí nad Moravou pravidelně přijíždí z okolí Brna, Ostravy, Prahy a také z východních Čech. Během letošního léta vzrostl oproti minulým rokům počet návštěvníků ze sousedního Slovenska. Třeba jsme tady měli letos dvojici z Finska, kteří sem přijeli navštívit nějakého kamaráda v Ratiškovicích, jo, nebo Argentince, různě z celého světa. Pro cizince je lákadlem především folklor a pohodová atmosféra Slovácka. O návštěvnost se proto zasloužila také řada konaných akcí. Například Mezinárodní dětský folklorní festival Štěpy, multižánrový festival Svátek bláznů nebo Bartolomějská pouť. I letos do Veselí nad Moravou zavítal veletrh pracovních příležitostí, který je ve městě už tradicí. Každý rok přiláká stovky návštěvníků a ani tentokrát tomu nebylo jinak. Téměř 20 firem z celého regionu přijelo do Veselí nad Moravou prezentovat nabídku volných míst. Dům kultury totiž patřil veletrhu pracovních příležitostí Job Day, který se ve městě koná pravidelně. Lidé mají možnost nejenom se podívat na volné pracovní místa, ale i poznat ty personalisty a nakouknout pod pokličku té firemní kultury a tím ji co nejlépe poznat. Na veletrh zavítali nejen studenti, ale také široká veřejnost. Společnosti se tak mohly tváří v tvář potkat se svými potenciálními zaměstnanci. Cílem vystavovatelů bylo vyvolat u návštěvníků zájem. Pro ně to byla zase úspora času. Základní informace se dozvěděli přímo od jednotlivých zástupců společností. Ta spádovost té oblasti Veselí nad Moravou je opravdu výborná, jak na stranu směrem na Strážnici Hodonín, tak i na Slovensko, tak taky směrem jakoby na sever, na Uherské Hradiště. A těch firm je tady spoustu, jsou tady nové firmy, opět se nám vrací 2/3 vystavovatelů a jsme rádi, že každým rokem nebo každým veletrhem máme víc a víc těch zájemců o toho se účastní na tom našem veletrhu. Vzrůstající tendenci má také návštěvnost. Veletrh i letos přilákal stovky zájemců z řad žáků, studentů, absolventů a zaměstnanců, kteří touží po změně. Přehled si přišel rozšířit i Štěpán Knotek ze středního odborného učiliště. Určitě je to dobré, že je tady hodně firem, zrovna na ty obory, které teďka děláme, na kterých jsme. Nabídka byla orientována především na obory strojírenství, elektrotechniku, stavebnictví nebo letecký průmysl. Celý program byl navíc doplněn o přednáškové bloky, které byly například zaměřené, jak správně napsat životopis. Vést děti ke čtení je cíl snad každého rodiče. Posílit zájem budoucích čtenářů měla akce, která se konala v knihovně ve Veselí nad Moravou. Cyklus S knížkou je zábava uvedla hravou formou lektorka Lenka Tylichová. Program, který se v knihovně konal letos vůbec poprvé, byl určený pro nejmenší děti od 2 do 5 let. Cílem bylo nalákat budoucí čtenáře do knihovny, aby už od útlého věku měli vztah ke čtení. Lekce probíhala hravou formou. Jmenuje se to S knížkou je zábava. To znamená, že já představím jednu knížečku pro děti a na základě toho obsahu té knížky si chvilku pohrajeme, bude krátké divadlo, děti si trochu zaskotačí a to je asi celé. Lektorka pro děti vybrala pohádku Zuzanka a Ježiček. Malým posluchačům ale nepřečítala sama. Na pomoci vzala pana knížečku. Dobrý den, děti! Dobrý den, já jsem pan knížečka! Dobrý den, já strašně rád chodím do knihovny.
Cyklus s knížkou je zábava přilákal do knihovny především rodiče s dětmi. Akci si nenechala ujít ani Magdaléna Čajková ze Vnorov. Určitě je jednodušší vzít tablet a pustit dětem tablet, ale my rádi chodíme do knihovny a rádi si čteme samý večer před spaním s dětma, takže jsme rádi za to. Rodiče s dětmi se budou s lektorkou Lenkou Tylichovou potkávat pravidelně. Knihovna totiž už na příští rok plánuje dalších 5 setkání, která jsou realizována v knihovnách po celé České republice. Svátek všech svatých si ve Veselí nad Moravou připomněli dušičkovým koncertem. Ten se už tradičně konal ve Smuteční síni. O hudební program se postarali žáci ze základní umělecké školy. Měsíc listopad patří vzpomínce na všechny věrné zesnulé. Hřbitovy se vyznačují nezapomenutelnou atmosférou. Na hrobech svítí svíčky, zdobí je květiny a věnce. Ve Veselí nad Moravou vše umocnil koncert žáků základní umělecké školy. Tuhle tradici jsme přebrali od ženského pěveckého sboru Libuše a pokračujeme v ní dál. Samozřejmě hlavním aktérem je tím pádem zase další sbor a tím je teďka Xtet, který vede paní učitelka Eva Němečková, taky vede sbor Silencio a dnes se přidal i sbor Rosenka. Koncert měl slavnostní atmosféru. Smuteční síní se linuly tématické písně, které byly lehce dojemné. Na koncertu se představili děti i učitelé. Společně si připravili nejen hudební a pěvecká vystoupení. Žáci vystoupili také s přednesem. Tma hraje na stíny a z dálky prší léta. Tvaří ti dějiny, když včera vyšel z geta. Ne včera, ještě dnes tě, co si strašně tlačí. A přece jdeš a nedojdeš, a skameníš v svém pláči. Základní umělecká škola připravuje vystoupení pro veřejnost v průběhu celého roku. Další významnou událostí bude 17. listopad. Při této příležitosti se uskuteční sváteční koncert jako připomínka 15. výročí působení školy v nové budově. Z aktuálního týdeníku z Veselí nad Moravou to byla poslední zpráva. Těším se už brzy na viděnou u dalšího vydání zpráv z vašeho města.